Humor docela určitě v té inscenaci je a je to dobře, protože diváci nemohou celou dobu být v napětí a čím častěji to napětí se přeruší právě tím úlevným smíchem, tím vtipem a že tedy obě ty dámy mají k vtipu a k sebeironii a k ironii blízko, tak to úžasně podle mě nejen oživuje, ale je to tak jako takové nadějné pro diváky. Je to i takové návodné, že bychom možná mohli některé situace řešit tak, že o po sobě nebudeme házet hrnce, ale že se třeba zasmějeme. ¶¶